Moje vzpomínka na první vysílání televize u nás je dost kuriozní. V tom roce 1953 mi bylo 17 let a tatínek, tady jsem vyfocený v té době s celou rodinou, tatínek se chystal na první vysílání tak, že se rozhodl, že si televizi sestrojí, ne že ji koupí. My jsme byli dost chudí. A on byl radioamatér, stavěl si rádia, tak si koupil šéma, říkal, ne schéma, na televizní přijímač a ten taky sestrojil. A když to televizní vysílání začalo, tak fungoval. Jenže měl tak malou obrazovku, kterou sehnal z nějakého oscilografu a která měla vlastně nějaký sinusoidy jenom zobrazovat. A ta měla průměr 10 cm. A abychom z toho něco měli, tak tatínek koupil čočku představnou. A to byla vlastně nádrž, do které se napustila voda a tím se ta obrazovka zvětšila. Jenže museli jste sedět v přímce, když někdo byl z úhlu, tak už to neviděl. Takže my a sousedi, kteří přišli na ten svátek prvního vysílání, se podívat, jsme seděli v zástupu na židlích, první měl hlavu vpravo, druhý vlevo a takhle jsme sledovali první vysílání. Vzpomínám si, že tam účinkoval Josef Zíma a František Filipovský taky. Tenkrát jsem netušil, když jsem se na tu malou obrazovku díval, že v budoucnu budou obrazovky veliké jako vrata a že se na nich budu někdy provánět i já.